Je to neuvěřitelné, ale je tady další, dnes už třetí díl mého videoblogu a dneska budeme mluvit o tom, jak zbohatnout, jak opravdu zbohatnout. Dozvíte se tip, jak si vydělat až několik tisíc korun měsíčně. To byste asi chtěli vědět. Já bych to teda chtěl vědět, ale povím vám, jak na to. Potom se dozvíme odpověď na minulou soutěž záhadného předmětu, který mám stále zde na tom samém místě. Taky si povíme, jak zhubnout. Tím bychom možná mohli začít, protože jsem se na internetu dozvěděl, jak zhubnout krk, jak zhubnout blok a podobné. Vidíte to vedle mě. Pokud vás to zajímá, naleznete to na mém Facebooku. Není to nic extra, takže nebudeme to věnovat zbytečně moc času. Ale o čem jsem chtěl povídat, to je napřání mých diváků. Jmenovitě teda zmíním jednoho diváka, který sice neměl tohleto přání, ale přál si být zmíněn ve videu a je to Lukáš Přezdívaný Hnědek. Takže tímto zdravím Lukáše a už je v mém videu, takže může být radostí bez sebe. Ale my si teďka budeme povídat o úbru. Já jsem si to tady musel vypsat, protože to je trošku složitější a ještě úplně si nejsem jistý ve všech otázkách. Nicméně, co je to ten úbr? čte si to úbr, ne íbr, jak si někteří myslí, protože tam není přehláska nad tím u. To je totiž novinka nebo relativně novinka v Čechách je to Něco jako peer-to-peer -peer taxi, není to vlastně taxi, je to zprostředkování služeb. Funguje to tak, že pokud máte auto, můžete začít jezdit s Úbrem, jako třeba já, takže já to vlastně teďka propaguju, ale z dobrého důvodu, protože já i vy na to můžeme vydělat tím, že se registrujeme a uskutečníme prvních 20 jíst. Protože když já jsem se registroval, dostal jsem registrační bordu z 1500 korun za prvních 20 jízd, který jsem uskutečnil. Co to obnášelo? Obnášelo to výpis z rejstříku trestů a výpis z bodového systému a taky oskenovat svůj technický průkaz od auta velký, malý řidičák, občanku. Tohle to všechno poslat do Uberu a potom vám potvrdí registraci a můžete začít jezdit. Potřebujete k tomu ještě mobilní telefon, tedy vlastně dneska smartphone s připojením k internetu. Doporučuju s rychlým připojením k internetu, ne s tím zpomaleným. No a potom si otevřete aplikaci ve svém autě a tam se vám během několika, často desítek sekund, zobrazí už ty uh, zakázky, vlastně ty uživatelé, kteří čekají na to, až je někam přivezete, odvezete. Funguje to tak, že je to placené všechno přes kreditní kartu, nikde není žádná hotovost a vlastně koncem týdne vám přijdou peníze na účet. Jak snadné. Nevěřil jsem tomu, už jsem si vydělal určitě okolo 10 tisíc od začátku, co s nimi jezdím. A to jsem jezdil jenom výjimečně, většinou v pátek nebo v sobotu večer. To jsou typicky největší uh, tržby, největší poptávka lidi chtějí jezdit kalit do klubu, domů, nechce se jim prostě jezdit veřejnou dopravou. V Praze je taky špatná doprava v některých částech, třeba když se chcete dostat z Vinohrad někam do centra, tak to není úplně ideální, protože ty tramvaje jezdí vlastně přes i a tak dále, takže tam je nejčastější množství zákazníků. A to jsou věci, které samozřejmě jsou na delší povídání, to teďka nebudeme zdržovat. Každopádně, pokud byste se chtěli registrovat a mít ten registrační bonus, tak to bude potřeba vyplnit registrační kód, který naleznete pod videem, a další informace tam jsou. Na rovinu se přiznávám, že z toho mám taky nějaký registrační bonus, a to je těch samých 1500. Nejsem si úplně jistý, jestli to je, že já dostanu 1500 a vy dostanete 1500, takže to je celkem 3000, takže by to bylo na půlku, každý 50-50-1500. A nebo jestli to je 1500 dohromady a tím pádem by to bylo 750 a 750, tím pádem se s tím člověkem o to rozdělím. Takže určitě těch 700 pádem máte jistých jako navíc. Ten výpis z toho rejstříku trestů a z budového systému vám taky uhraděj. A když začnete jezdit, tak o Silvestru jsem si vydělal za jednu jízdu 450 korun a za druhou asi 250 korun, což byl vlastně ten důvod, proč jsem se vzal auto. Nevím, jestli se mi to úplně vyplatilo, protože se stala právě ta malá nehoda, o který jsem minule nechtěl mluvit, ale nechci o ní mluvit ani dneska. Takže tím pádem už jsme probrali, myslím, že všechno, co jsme měli, jo, ještě tady Uh, jste si možná všimli, že běželo video s králíčkama ve smyčce, takže to máme jako takový bonus. Bohužel ty maňáci se mi ztratili, chtěl jsem vám předvíst nějaký divadlo, nepředvedu, protože nevím, kde jsou, někdo mi asi sebral. Přičemž ještě jednu pozvánku mám na vás na příští sobotu, kdy bude probíhat novoroční lití hliníku, nikoli v olova, ale hliníku. Má už dost šrotu a zase to nalejeme do nějakých forem a tentokrát do vody. A opravdu nevím, co udělá, když se naleje 5 kilo rozstaveného hliníku do vody, třeba do sudu nebo do rybníka. Odpověď na dnešní otázku, vlastně na minulou otázku, tak prosím, toto je nějaká petflaška od Mountain Dew, do které můj bratr vhodil petardu, která se jmenuje vtipně Dum Dum. Mm. Teďka přemýšlím, co vám dám jako příští hádanku, to budu muset něco najít tady na stole honem, s tím jsem trošku nepočítal. Jo, ještě jsem chtěl říct, že se mi v tašce, teda v Baťohu, že se mi propíchlo pivo a že to bylo docela vtipný, protože naštěstí jsem tam měl spodjáry, Trenky, který které byly teda čistý, nebyly špinavý, který to všechno sákly. A všiml jsem si toho tak, že za mnou bylo, v kuchyni byla louže, kde bylo to pivo vyteklý, takže na to si dávejte ty bacha, opravdu ta plechovka není nerozbitná a něčím se mi to tam propíchlo. Takže musím teďka vymyslet hádanku, protože jako vždycky slibuju, že moje videa budou bez takzvaných jump cutů a teďka to bude problém, protože a tady něco vidím, takže... Co je tohle vážení třeba s random vybraný předmět z mého stolu? Posílejte své tipy, příště to samozřejmě odhalíme. Mějte se krásně, Tomáš Kurka.